tady konkrétně máme? Jenom prostě je to špatně kvalitní snímek. Tady vidíte, to je střevo, u kterého je jakási lymfatická tkáň, tam jsou takzvané perské pleky, plaky, ale v okolí vidíte, že tady jsou buňky, které jsou špatně zaostřené, je to takové rozdrněné, ale to jsou buňky, které vypadají jinak, když se podíváte. A to jsou... Co to zase znamená laicky? Laicky to znamená, no laicky, to prostě, to je známka, řekněme, říká se časná známka zánětu, to znamená, to je ta první fáze, kterou se startuje v podstatě jakýkoliv zánět. V podstatě je to, říká se, nespecifická reakce na jakékoliv poškození. Ať už je to mechanické, infekční, cokoliv jiného, tak to začíná vždycky takovýmto způsobem. Yeah.